Home Alone je hra na Mega Drive. Je to sám doma teda. Takže zřejmě podle toho filmu jsem zvědavý, jak moc se to bude držet. Že občas to vypadá, že je to úplně o něčem jiném. Muzika nevypadá úplně jako, že by byla z filmu. Obtížnost. Expert, začátečník. Zajímavý volby. Ovládá se Tire. Tire Fire Jump. Uvidíme. Muzika nic, to mě nezajímá. Takže tři tlačítka. Jo, to je tohle. Jo, tak to nebudu umět. Mám čas 20 minut, než tam přijdou ty zloději, asi. To si můžu rozjet. Tak já jdu puk. Ale nevím k čemu to je tohle. Teda jako hasičák. Já můžu jít dovnitř. A tady nastražit nějaký pasti. Ježíš, to neumím. Blueprint, jo. Tady si můžu zvolit, co kam nastražit asi. Tady asi vlezu. Což tam dám led a dám ho sem. Nejde. Sem, aha. Do dveří to nejde. Tohle je co? Nějaký volej nebo co? Tam třeba semhle. A to mi stačí. Co teď? Tohle jsou nějaký kuličky, hračky. Let, jo, to vůbec nevím teda. A torč, jo, tomu opálí hlavu, to můžeme dát třeba počkat na vchod někam, že jo? Jo. Tak. No a já chci pryč. Startem pryč. A teď jsem vevnitř. A nevím, tady mám asi něco sbírat. Počkat. Jo, to je to tire, že vyhodím pneumatiku. Můžu na ní skákat. Jasně. A těch mám už nula, aha, takže teď už ne. Teď už nikam nevyskočím. Aha. Počkat, a tamhle na ten druhý reprát můžu vyskočit. Nemůžu, to je nějak divný. Divně se skáče. Vypadá jako, že skoro by to mělo jít. Tady něco je, ty balonky. Ježiš, já uklouznu po těch vlastních pastech, co jsem si tam dal. Tady půjde rozkákat a sebrat něco. Takže já tady budu 20 minut hrát, vůbec nebudu vědět, co mám dělat. A pak umřu. Náboje. A náboje. Můžu střílet. Kamera, tam je nějaký hák na zdi. Tam je něco na sebrání. Nějaký Ačko. Tam si vyskákat, potom to je hrozný do ovládání. No, nevím, co to bylo. Hele, automat. Jsi nahoru. Aha, to seberu hlavou. Myslím si, ty pasti jsem naházel sám sobě. To vypadá. Proč by tady bylo tady to skákání? Co s tím lustrem? Vypadá, že nic prostě. Je to tady jen tak. Takže já jdu zase vejš. Tam jsou nějaký kšandy zase. Tam už nevyskáču. Fen jsem sebral. Jak to, že nemůžu na ten stůl? Potřebuju nutně na stůl a z toho skočit tam nahoru. Nebo tady, když by to šlo. Tam nejde. Já bych tady potřeboval asi tu gumu, abych se vypéroval. A tady taky jo. Čili nejde nějaký návod, že to pauznu. A hele. Rubber band. Guma. No. Balony. Fén. Jsou zbraně. A já mám tady vzduchovku. A nic jiného. Platforma, operátor, náboje. Dáme balóny. Jsem si... Dal jsem jako operátor. Tohle je červený. A modrý nemám nic. A co je tohle? Můžu něco opravit a tohle? No, nevím. No uvidíme. No takže jak pokračovat.
vypadá, že nic není. Tamhle je něco. Jo, tenisák. Tamhle nahoře je kůž. Já musím skákat a ještě dát nahoru, abych se rozeskákal. A tady už to dál nevede. Když se podívám teďka do tohohle, tak tady mám ještě kůž. Takže už to tam teďka zase nemám. Co to sem dám? Jo, aha, já to můžu kombinovat. Tohle zkombinuju s něčím a ještě něčím a pak to tady tím nějak asi vyrobím, z toho nějakou novou zbraň. Jasný, ale já nemám náboje. Mám, hele, balón. Dáme balón, kůž, která bude střílet balóny a spojím to s gumou. To nejde? Taky nejde, aha. Ono to nejde. No, tak asi nejde všechno se vším. No. Musíte dávat nějaký smysl. No. Jak to? Víte, ještě neuplynul. Hele, on mě vysadil nahoru. Ne, on mě tam pověsil. On krade! Náboje, loot, pain. Vpravo nahoře. No, pojďte mě. Ty porchan, to já tě sejmu. Oni to vykrádají. Pavouk mi pomáhá. Pryč, pryč, uteč. Proboha, já jsem se chytil do voleje. Spadni. A já nevím, jak je odsaď dostanu. Maria, on hned přilítne a sejme mě. Mě tady věšej jako obrazy. Tady byl ten háček, oni mě věšej vždycky na ten hák. Ten pavouk je účinnější než já. Stáni, já tě sejmu. Když půjdu kolem něj, tak on zrovna stane mě pod nohama, já to vím. Tak, co s ním? Jak to, že tak rychle vstal z mrtvých? A když už jsem nabíjel, sakra. To je blbá zbraň, to vůbec není účinný. Patrně. Tak si mohlo ho to. Počkat, on se hned zvedne. Jasně. Pryč, já jdu pryč. A nevím, jak jim mám zabránit, aby to tady vykrádali. Už jsem si vzpomněl, jak to je. Já tam musím naházet pasti, aby... A právě nevím co. Oni až to tamhle vykradou všechno, tak jsem prohrál. No ale jak to jako překonám, to nevím. Asi tam musím dát dost pastí. Jsem tam nechám, třeba na dveře, znamená sem. Zapálím hlavu, tady uklouzne po kostkách. Tady se chytí do vole, to mě asi moc... To, zase to tam nahážu nejdřív, že jo, než to prolezu, úplná blbost. No, něco jsem tam naházel. Něco mě sejmulo? Vstávej! Radši pryč. Tamhle kůž. No, to bych tam musel zase vyskákat, že jo. Tady nějaký magnet. Už mám jednu pneumatiku. Jinak tady nic není, tohle nic není nahoře. Ten chlebník, vypadá, že ne. Něco jsem pozbíral, jo, tohle je moje past. Co tady ty? Jo, to jsou sejfy! Jež duch. Co mám dělat? Tomu to asi hlavu neupálí. To je sejf, který... No. Který oni vykrádají. Vstávej. A proti mně je samozřejmě všechno, že jo. I duch, který by měl být na mě hodný. No, oni už někde kradou, už to mají skoro vykradený, takže už jsem prohrál. No, tady bych musel asi mít skákadlo. Spíš. No, mokrý banditi vykradli dům a je zatopený. Aha, takže já jdu ještě dál, dokud to tady nevykradu asi všechny domy. Já to musím nějak uchránit. To bylo těsný. Ale by stačilo, že uchráním jeden barák.
to ještě chápal, ale to asi... No, nějak tady už nic není. No, ten duch tady jde proti mně. Ten by to tady mohl ochránit sám všechno. No, jsem měl počkat, až vyleze a potom jít teď dolů, protože teď ho asi potkám tady. Nevím, jak je vyhnat. No, já sice sem dám ty pasti, to je hezký. Ale jako to mi nepomůže. Je led, nebo je zamrzlá řeka. Garáž, jo. Jdu do garáže, to se těžko. Jo, to je průjezd jenom. Už zase někde kradou. Jo, tohle bylo zatopený. Kradou v tomhle, jak poznám, jestli kradou v tom? Ne, oni by tam měli dodávku, už to chápu. Když u toho domu mají dodávku. To je. Podle toho poznám, že tam zrovna kradou. Jenže oni kradou nějak rychle teďka. To je asi proto, že jsem tam nedal pasti. Že oni jsou někde jinde. Ale i kdybych je tam dal, tak pořád nevím, co s tím mám vyřešit. Jak je vyženu. No. Kradli starý dům. Tady to je nějaký, tady jsem ještě asi nebyl. Jsem nedával pozor. Nic tam nedám. To je. Safe. Ok, vejtah. Taká ufonská základna, tohle to. Jak to chodilo? Robot, no, samozřejmě. Ale tady nahoře něco je, nějaký kafelmlejnek. Asi domů, to bych si měl tady pořádně prohlídnout. A ještě další, a další věci. Je, už jsou tady. My mě čapli, když jsem byl za rohem. No, tak oni už tady kradou. Hleda, že bych si měl vyrobit nějakou zbraň, kterou... A teď se mi tam něco samo dalo. Tak já to zkusím zkonstruovat nějak, jenže nevím, co tady co dělá. Něco jsem vyrobil. Hot coal rifle. Nějaká zbraň na žhavý uhlíky. Teď se hezky, to bude asi možná účinnější. No, ale se nestihnu ani vystřelit. Jdi si, hezký, jdi. Tak, zčernali, no ale co teď? Loot 0. Pain. Něco, ale sejme to. Jo, to jim přidává pain. Aha, když je zabijem, takže já je musím prostě jenom zabíjet. Seber to, já to nechtěl vyhodit. Já to nechtěl. Prčic. Jsem vyhodil dvě pneumatiky a ještě mě zabil robot. Ne, nevstávat teď. Vstávat, vstávat! Můžete ho sejmout. Já nemám náboje. To prčic. Amo bliká. To mělo být prázdný, a ne, že bliká. No, tak třeba tady, tohle to mám, a tady mám jak samý červený věci. Jo, aha, ale tak zkusíme teďka něco. Pepř. To by mohlo být zlý. Aha, už to mám. Tak to ne, tak zkusíme tady sněhový koule. Jak chceš dát pryč, všechno pryč. Sněhový koule tam dám. Vůbec nevím, co bych měl zkombinovat. Sněhový koule do ničeho nejdou. Tak jinak. Mám tam magnet. Magnet by šel dohromady tady s nějakou gumou možná. Tohle to vůbec nevím, co je. Nebo nějak vyrobit náboje?
To jako tady z toho to mám náhodně kombinovat, jo. Bych chtěl ty náboje, takže... Když tam dám pepř, jenom samotný. Nic. No. Vzduchovka na málo nábojů. A tady mi to ukazuje, že mám plný náboje, tak já tomu nerozumím. Plný a blikaj. Přitom je nemám. Počkat, když si vemu teda tohleto, vylezu. Blikaj mi náboje, takže to asi nemám. Když si tam dám vzduchovku. S ním praští do země. Tady budu skákat. Třeba se mu vyhnu. No, dobrý. Takže zmíším mu pain. A jsem byl na posteli, tam jsem přece v bezpečí. A mám plno nábojů, jo. Tak to budu ho tady vraždit, jenže mi to přidává strašně málo. Toho painu. Aspoň něco dělám. Ježiši Maria. Zapě, roboté. Tak se mi to líbí. Roboté, pomoc. Roboté. Já jsem chtěl jako vystřelit a on než se k tomu dostane, že se pak otočím zpátky teprve. No už vlastně nemám náboje. Jak to, že jsem měl plno? Když jsem neměl mít plno. Jo. Něco mám. Pepřovou pušku. To je jako tady z toho, jo. Fén, který je horkej. Na studený koule. Ze sněhu. A guma. Moc těm receptům nerozumím teda. Je tady někdo. Z toho kašle. Já ti tady uvraždím. Kde je ten druhej? Ten tady ještě někde krade. A už je tady. Ale teďka bych je mohl dostat. Mám náboje. A mají už málo životnosti. Tak pojďte. Robot mi pomáhá. Akorát, že teďka mě trošku sejme. Ne. Praštěl s nimi a už jsou pain na maximum. A co? Takže hotovo? Něco se děje. Já je dostal. Aha, takže to je mám sejmout jenom jednou. Pasti nula, no. Nula bodů za pasti. A jdu do dalšího, jo. Nebo počkej, už jenom 9 minut. Co ten čerč, jo, to je, že můžu jet rychle. Pneumatiku. A oni sem teda už nepřijedou, nebo to vypadá, že jsem to tady zachránil. No to nevím teda. No řekněme, že pojedu jinak. Tohle je zatopený. Zkusím jet sem takhle ven, jestli tady něco je taky. Vypadá to, že jo. Tady je nějaký barák. A nejdřív vemu sněhuláka. Tohle je zatopený. To je barák, ale není tady vchod? Tohle vchod. No jo. Abych měl asi v oběd všechny baráky, naházet tam pasti, kterých mám málo a na to není čas, oni strašně rychle kradou. A to ještě bych potřeboval ty baráky projít nejdřív, abych to vyzbíral a pak tam naházel teprve ty pasti. Nějaký western. Ten čas, jako to jako mám tak dlouho přežít, nebo? Počkat, tady je tady ta zběr, ale víc věcí. Naběračka. Ačko. Kočka. Mi skočila na hlavu. Půstně. Jsi odstřelil pryč. Na půdě. Nabíračka, nějaký drát. Na půdě mají safe. Co je? Už jsou tam.
Někde. Někde kradou, nevím jestli tady nebo jinde. Na tom asi nevyskočím. Ale mohu udělat tohle. Jsem tam. Tady bych mohl být v bezpečí, tady mi nic neudělají. Co mám za zbraň? Já mám pepřovou, ta se mi líbila. Ta byla spíš taková ale zastavovací podle mě. Než aby byla hodně zraňovací. No, no, kradou a nevím kde. To je trošku blbý. Když jsem vevnitř, tak to nezjistím. Ale už je tady zase kočka. Ty jsem ji přeskočil, pust mě ty. No, teď jsem ještě vyhodil pneumatiku kvůli ní. Počkat, já můžu jít ještě někam dolů. Aha, jsem se nevěděl. Ježíš, tady je taky. Tam nejdu. No, takže tady evidentně nekradou. A už mají vykradenou půl baráku, no. Já než vůbec vylezu. A teď bych je měl někde najít. Nějaký další barák. Chtěl bych to nějakou mapu. No, tak teď se to vůbec nedá ovládat. Já půjdu nahoru. Mám takový pocit, že tady nahoře... Ježišmarja, to je to jak... GTA 1, jak se tady zasekám o ty strom. Tady mě to sice odstřeluje, ale v GTAčku bylo podobně strašný. Tohle taky vykradli, jo. Takový nic. No. Vykradli Colonial House, no co pak já vím, co to je. To bych nejdřív musel zjistit, co je co. Tohle ještě nevykradli, ale tady už jsem byl. Tak bych tam mohl aspoň naházet ty jiné. Pasti. To nevykradli, tak je jasný, že to někdy vykradou. Takže já tam nahážu všechno. Ale to je jenom zpomalý, podle mě. Ono je to zpomalý a já mám potom větší... víc času na to je najít. A jít je tam sejmout. Teď si tohle, ještě sem. Kuličky. To bude pekelný dům, tohle to koně. Tam poslední kuličky nevejdou už. No, škoda. Tak, já tam nejdu. My tady někdy měli jezdit. Autem. Každopádně, jestli sem chtějí přijet, tak musí přijet tady asi po cestě. Nevím, jestli oni můžou teďka přijet spodem. Tudy nemůžou přijet, jo, tam. Ale já mám, jo, teď jsem chtěl říct, že čeržování mám, já už ho nemám. Čet, tak to já radši, oni už kradou, no tak to tam nemohli dojet. Tak ty budou někde určitě tady dole. No ale s tímhletím, já nevím, to musím asi něco sebrat, abych si doplnil jízdu, nějaký bombony ze sněhuláka. Teď zrovna nic není ze sněhuláku, teď je něco. Magnet, já potřebuji nějaký turbo. Ale ta muzika mi něco připomíná. Ale teď jsem to... Připomíná mi sama, sám doma. Sama doma, ne? Sám doma. Takže přece jenom. No, tohle mi tady zatopili. Tam jsem byl minulé. Tady jsou. Abych jim píchnul kola teďka. Já nevím, kde je vchod. Už stejně nestíhám. No tady, tak já jsem byl možná tady. Už jim zbývá poslední save, to bude někde. On strašně pomalu střílí. Jsou okamžitě. No zase, vždycky vyhodím tady tu pneumatiku. Už se v tom hrabe. Nehrab se v tom. Jestli je tohle poslední save, tak ten nedám. Zkus si sem jít, no zkus. Marve. Z jedné strany kočka, z druhé strany bandita. Toho tady budu zabít týden, že jo? A mě neobejvají náboje. Už jo. Jak, co řeknu, to se stane. To tady vyplejtvám.
Tam budu muset zkusit vyrobit něco jiného, jestli budu mít suroviny. A kde je Harry? Mu přijde na pomoc a bude po mně. Chodí strašně rychle. Tak, už nemá náboje. Tak teď musím něco vyrobit, protože automaticky vyrobit. Já nevím, jestli to chci. Na to nechci, já chci něco, co je zlý, hrozně to zabíjí. Čekaj, to dám pryč. Potřeboval bych něco, co může být, tak tohle neznám. To je něco novýho. Potom guma, balóny, balóny jsou hodný, drát je zlej. A potom lepidlo, koul. To bych mohl zkusit, no magnet. Bude nějak přitahovat, ne? Což teď? Jo, něco jsem vyrobil. Elektrický granát. A tím se netrefím do prčic. Ukaž se. No to přesně, no přesně to jsem si myslel, že se stane. Jo, ale pain to dává jako blázen. Proč se mi zdá? To pod I, spíš za I. Si ho trefím ještě jedno. No. Hezkej tanec. Tady, hele, kočka zmizla. Kočka, takového netrefím v životě. No, tady 20, pojď. Ten parchan. Ještě, že to nepochopil. Tak já půjdu asi sem. Tady mám víc místa, když jdu takhle ke kraji obrazu. Skoro vykradený. No ale do prčic. Ale jo, už jsem myslel, že mi zabil. Pustí, okamžitě dělej! Dobrý. No tam je nemůže být. Okamžitě střílím. Ten Harry mu nejde nějak pomoct. To tady na něm nechal, na Marvovi. Horem. Tak. Já radši pryč úplně nakonec. Tamhle ty dvě plechovky bych mohl sebrat, když bych tam hodil gumu a vyskákal. Ježíš, já nemám náboje. Moje jediná šance. Rychle dolů, jsem přiblbe smě. Doufám, že teď nebojívá čas. Co to je za divnou jinou věc? Proč se mi to sem? To se mi sem samo dá, když jako proč? Nevím proč. Počkej, když to vyhází. A dám sem tohle. Tak se sem něco samo předvyplní. Asi, abych to nemusel tady kombinovat. A tímhle se to vyrobí, tímhle se to předvyplní, tímhle se to vyrobí. Takže já tam dám tohle. To nechci. Dobře. A ještě tam musím vybrat náboje. Takže tam dám šatému samý hodný věci. Ten koul, co to je, uhlí, ne? To vypadá takový nejzlejší, než tady měkký balónek a nějaký lepidlo. Lepidlo jenom zdrží. A teď to chci vyrobit. Jo. A hned střílim. Jo, teďka to máš spočítaný. A ještě jedna rána, zachránil jsem barák. Něhaha. To tady. Tohle je dobrá věc. Jenže nazbírat to, když oni rychle kradou jak zjednaný, to nejde. Nemám vůbec čas a pak ještě hledat. No, takže já jsem tady vytrestal. Sněhový koule. Třeba všechny ty... Ale nebyl sněhulák. Byl? Nic, no ještě ke všemu. Asi když ho přejedu víckrát,
Tam bývají znova věci. Teda kolo. Když bych tam... jsem podminoval ten jiný. Do vchodu to dám. No to je blbý, že já tam chci dát tady ty pasti, ale nechci tam jít. Chtěl bych jít jinam a tam si nabrat zásoby, ale to prostě nestíhám. Takže já půjdu. Já nevím kam, a se sem pak netrefím ani. Já se bojím. Tady příjezd, tady. Určitě už někde začnou krást za chvíli. Ježiši, jsem to rozsekal. Nic. Jo, tamhle vidím dva baráky, že ještě žijou asi. Ale 10, 8 sekund. Třeba vyhraju? Asi ne. Co se stane? Nula. Zbyly dva baráky. No oni čapli. Takže dobrý. Ale... nezachránil si všechny baráky. Zkoušej to dál. Hodnocení malej smrad asi. Nebo co? A to bylo celý. Aha. No tak tady je nejhorší ten čas, protože já abych mohl chránit ty baráky. Tak já musím nazbírat věci, které ale nemám čas nazbírat, protože oni začnou hned krást. A navíc ty pasti tam můžu dávat ještě tak blbě, jako jenom předtím, než vlezu do baráku. To leda, že by to bylo tak, jako že tam mám líst, nebo dávat tam ty pasti, když už tam ty banditi jsou. Já jsem myslel, že to tam mám dát předem. No, takže asi když už tam jsou. Ale to je tam dám i sobě, že jo? To je blbý. A pak je tam hodně věcí, které můžu různě kombinovat, to je sice fajn. Ale zase na druhou stranu, když nemám nějakou součást na to, abych to vyrobil, tak mám smůlu a nemám tu zbraň vůbec. A nebo mám nějakou tu pepřovou, který jenom kašlou a skoro vůbec nic jim to neubere. A když prostě nemám náboje, tak nemůžu nic dělat a oni to prostě ukradnou. A můžu si jenom vylepšit skóre tím, že tam nakradu, teda že tam... jakože v obráním víc baráků a to je celý. Takže jsem neskouknul akorát všechny baráky, které jsou teda dost odlišný. Ale jinak to je celá hra vlastně. Já se ještě podívám, co tady pustím, a to byla jednoduchá obtížnost. Se podívám, jak je velká ta mapa. Teďka mě vůbec nebudou zajímat. Já si tady půjdu po cestě, to je tady k tomu divnému baráku, jo. Do toho snad ani nejde vlíst, ne? No to nejde vlíst, tak jak to, že ho zaplavili. Oknem taky ne. No tak, nevím. Nebo jestli je to tam jenom tak. A myslím, že ho taky kradou. Tak to je druhý. Tady je třetí. Tři baráky, potom tady ještě jeden. To už je tady na tu druhou stranu. Máme čtyři baráky teda. Tohle mu tady odkraje. Počkat. Nemůžeš utíct z policie, policie tě ještě nepřijeli. Cože? Je! Banditi. Takže poté, co zachráním všechny baráky, tak bych měl tady tudy ujet. No takhle bych to třeba chápal, že je mám někde najít. A pak hned za nima tam vlítnout. A svíst tam s nima boj. To by bylo fajn. Já nemůžu. Já nemám čím, že? Krás sem, ale do tohohle baráku.
Takže teďka bych tam měl takhle vlíst. Tam už jsou. Jak to, že... No a když jsou tady, tak nemůžu házet bomby. Pastě, jo. Bomby tady. Ježiš, ten pavouk. Na pavouka ho. Je tady. Nechte mě. Kdybych, kdybych je nalákal na pavouka. Puste. Prčit, sám jsem chtěl gumu. No tak to se nedá, když jsou tady. Musím zjistit, jak se z toho leze. Jo, stačí doleva doprava dávat. No, kolik jsem mu ubral, úplně nic. No, takže já, když jsem tady a nic nemám, tak s tím zkrátka nic neudělám. Takže i když to tady kradou a vím o tom, tak bych měl utíct ven. Nebo jít tady dál. A něco tady sebrat a doufat, že z toho poskládám nějakou silnou zbraň. No, tak to nedělám. To jsem mohl sejmout, ještě jsem měl jeden náboj. Oba jdou doleva, takže utíct vůbec nemůžu. No, došly mi náboje. Co kdybych to takhle tam nacpal? Ne, jenom náboje nemůžu. Nebo na sněhový koule to nefunguje, tohleto. Jediné, co mi teďka zbývá, se nechat pověsit a nebo jít nahoru a něco tam najít. Jsem to teďka nevím, co to je. Když tam máš safe, tak se tady o safe ne. Fem. Se pavouk, ten by mohl trochu povraždit. Tak, teď bych mohl něco vyrobit rychle. Nemám na nic. Aspoň si myslím teda, že tohle to předvyplní z toho, co mám. Bych to zkusil na tohle, tohle a... No, nemám nic žlutýho, no, tak to je jasný. No, takže jsem tady v pasti a ještě... Ale mám náboje, hele. A on sám začal utíkat, aspoň že tak. Takže já můžu zdrhnout, protože tímhle toho nikdy neustřílím nikoho. Takže zachrání tohleto všechno, to teda nevím. No ta velikost nevím, já jsem takový jako menší, že nevidím ani na obrazovku. Takový trpajzlík. No tohle mi přijde prostě divný, že tady musím nechat barák s banditama a musím utíct. Vykradli. No, počkat, já jsem chtěl dělat vodně průzkum. Jdeme znova dělat průzkum. Jsem říkal nahoře 4 baráky. Jsem zjistil, že se dá odjet. Třeba by tam byly potom další baráky, kdybych to dokončil. Že to jsou šílený. Můžu jí zvládnout. Je pátý. Šestý. Šest baráků. To není zase tak strašný, jo. Teďka kradou ten jeden. A k čemu mi to je? Ta cesta, abych odjel pryč. Tohle je taky divný. Dokud tam nejsou, tak tam můžu dát. No jako dává to logiku, že když tam nejsou, tak tam můžu nastražit nějaký pasti, když tam jsou, tak nemůžu. Jako je to logický. Ale proč to tam nastražuju teď? To bych měl spíš nastražovat... Těžko říct kdy, no když odcházím. A co když tam nechci vcházet ani? Jako je starý barák.
teďka tu mám pneumatiku, takže si tady hodím. Ježiši, cože? To je odpadla podlaha. Co to mělo znamenat? Pneumatika v naprd. A hele, tohle je ten zlej ten kotel ve sklepě. Takže tohle by měl být náš barák. Ale to není náš barák, jo? To je jenom asi tak nějak všelijak namíchaný dohromady. Takový děravej. Vykradli barák. Ještě zbývají 4 baráky. Tam je to napsaný, jo? Takže jsem to nemusel počítat, ale chtěl jsem vidět, kde jsou. Na záchodě safe, všude samej safe, v každé místnosti. No a žádný věci. Tak z čeho já to mám tady nabrat? To byl můj maximální úspěch, to, co jsem v té první hře dokázal. Mě zajímalo, jestli oni spadnou do té díry. A taky by mě zajímalo, když tam vlezu znova, jestli tam ta díra bude zase. To tam nebere. Je tam. Že by to přeskočili. Když jsem to dokončil, tak ta cesta pryč je asi, když to dokončím a žádný barák nevykradou, což teda je dost těžký. Protože když jsem to dokončil a vykradl jich pár, tak už jsem nemohl nikam jet. Někde kradou. Šel po cestě, zjistil, kde kradou, tady to zaplavili, jo, to možná patří k tomu baráku. To zaplavený i s tím, asi tady ten, tady ta konečná dostávka. Já nemám turbo. No tak teď to ještě zpomalí a stíží celou hru. Uhlí. Asi nebudou zaparkovaný tady, jakože nejsou, tak člověk ani nedojede. Plaveno. Bude to tady? Tady není ani barák. No. To je sněhuláka nějakýho. A ten mi nedá nic. Já jsem čekal, že mi dá turbo. A tady není ani vůbec žádný barák. No. Vlastně ne. To je jenom cesta pryč. Kdyby šel pěšky, tak to bude rychlejší. Už zase kradou. Já nejenom, že jsem nic nesebral, ale počkat, teďka budou určitě tady, protože nikam jinam nedojedu. No, tak tady nejsou. To fakt nechápu, jak se to má udělat, abych zachránil všechny baráky, to snad ani nejde. No, tady kradli minulé asi. Pneumatika, magnet, turbo nedostanu, turbo, konečně, to rozsvištím, tady jsou, no jenže, mám něco na vyrobení, hele mám, no takže to je zase, to jsou ty žhavý uhlíky, teď já jedu trošku ožavit. Ježiši Maria, já myslím, že půjdu doprava. Zpátky. Tak se ukažte, tady vykradeno, jasně. Robot, aby to tady ochránil, to ne. Uf. Jsem ho trefil úplně omylem. Já jsem nechtěl ho zabíjet. Teď jsem ho chtěl zabít a netrefil. A tohle jsem si chtěl vzít. Ne, dobrý, dobrý. Jdu pryč, dobře. No, zajímalo ho to. Co tady chcete? Tohle chcete vykrást. Tady ještě jeden. Tak pojď. Tady v tom blbým místě.
už. Já nemám náboje. Pauznu. Pepřová bazuka. Ježíš, to je tam ta blbost. To tady bude kýchat hodinu, jenže ten nahoře mi to tam může vybrat. Jasně, zabij mě, já to jedinej to tady chráním. On mě zabíjí. No. No a teď by přeze mě měli správně přejít ještě. Oni opravdu přeze mě přešli. No, je to váje. Ještě dva živý baráky. A co se stane, když oni zaplaví všechno? To bude nějaká jiná hláška. To se asi dočkám teďka. Jsem dobil. Jak to, že jsem tímhletím dobil tenhle pepř? To bych měl sebrat spíš pepř, ne? Abych to dobil. Něco vyrobit jinýho? To je zase ten pepř, ne? Co já to vyrobím? No, pepřová bazuka. No, počkat. Nemám náboje. Tohle vzduchovka. No, pepřová bazuka, ještě půl nábojů. Já nevím, to se mi minule nějak strašně dařilo, nebo co, že jsem tam dokázal vykuchat. Už se opakovat nebude. A hele, jedou. Jo, jedete sem. Tak teďka já vám tam ale předem. Naházím pasti všude. Tady. Tady všude. Hořáky, dokonce jich mám víc, než potřebuju. Tady si namelete. Ale jak říkám, to je podle mě jenom zpomalí stejně. Takže to budou vykrádat pomalejš. To je asi všechno, ještě sem něco. Jo, víc se tam toho dát nedá. Tak oni sem vlítnou. Už jsou tady, no to byla rychlost. Jsme se natáhli oba. Radši pryč. Když to je ten duch, on bude se zabíjet. Počkat, ono mu to ožehne palici, já to chci vidět. Tak jim to přidává pain. No, aspoň to ožehnutí teda. Tyhle ostatní věci vypadá, že ne. Počkat, teď on se tady natáhne, tak uvidíme. Ještě ten bude zabíjet mě. No, teď jsem si nevšiml, jestli se toto... Ten pain zvýšil. Možná jo, trošku. Tak pust se. Vlastně ještě zdrhne. Počkejte na mě, sakra. Takhle jsem to zase nemyslel, oni to vždycky pochopí úplně blbě. Co tady natáh? Aha, já nemám náboje. Když už jsem připravený, vím, co chci udělat, tak prostě nemám náboje. To je hezký. Jo, já si musím vybrat, jo. Co mudrýho, že bych tam dal tenhle balón, no to asi ne, tohle tam dávám furt, zkusím tam dát teďka třeba magnet. Tak tam musím dát asi něco jiného. Dám pryč. Nebo ono tam asi nic jiného nepůjde, jo, když se mi to tam nedoplnilo. Tak to je na prd. Ne, teďka tam chci vyset. Aha, on jde dolů. Počkat, on to odvíral a neodevřel to. Já tady budu vyset na zdi furt. Jsem ještě musel jít, když tady má ještě tenhle ten... Já mám nějakou asi vzduchovku. Kam jdou? Tady je další safe.
Tohle je zpomalý. Takže mám najednou tady do té perfektní zbraně náboje. Jsem vystřelil úplně dopředu. A tohle je dobrá věc, on tam bude čekat, až ho budu zabíjet, protože je tam přilepený. Nemusím utíkat daleko. Já už nemám náboje. Teď jsem si to všiml. Masakra. Teď už se nestanou náboje. Mám vzduchovku. To mi moc nepomůže. Alespoň něco tady provedu. No a kdybych jí měl trošku víc, by to snad ještě šlo, ale tenhle duch by mi mohl pomoct. Zabij ho, hodí, no tak, hezky, zabil ho. Nevím, jestli mu to dost ubralo teda. Já si vystřelím maximálně tak jednou asi. Ne, tak dvakrát. Teď budu tady ve slepý uličce. Jakože mám zase náboje. Mám nekonečnou tady to, to asi blbost. A nebo jsem si možná něčím doplnil, ale já sejmu. Prčic jedna rána, ještě to už mi mohlo vyjít, ne? Jste mrtví. O jen co slezu. S tam hrabou. Ještě ne, jo. Oproto. Tak jsem je vyřídil. Pain bonus 3000. Zbraňový bonus 300. Pasti 2100. No, body mi nejde. Tohle jsem zachránil. No a teď musím nějak šašek zase. Jezdit úplně náhodně. No, kam jedou? Tohle nikam nevede, oni jedou pryč. No, takhle to nejde. A musím prostě někam vlíct. Tam nazbírat věci. Nechci žádný pasti. To musím přesně asi už vědět, kam chci jít, co tam chci sbírat. Balonky sbírat nechci, ty mám. No, je tady hodinu sbírat něco. To jsem měl sebrat okamžitě. Nic nevidím. Tamhle Ačko, to jsou asi ty diaboly. Ježiši, zase tahle ta kočka, která mi tady vleze na hlavu. Nejenom, že nemám čas, ale... No a ještě vyhodím obě pneumatiky a ještě kočka na hlavu. No, no teď to neseberu, kolíní. No mě už někde kradou. Tady. Ježišmarja, oni jsou tady. Tak. A diaboli mám, protože jsem sebral tu krabičku. No, to je jenom taková nouzovka, to není na zabíjení, to je jenom na to, abych mohl proběhnout. Ale tady se mi něco sestrojilo, takže já to vyrobím. Moje oblíbený. To střílí rychle. No a už nemám náboje. To jsem si vystřelil hodněkrát teda. Já nechci ten pepřák. Proč si nemůžu nějak vyrobit jenom ty náboje? Nebo ty se do toho asi jenom sbírají, ty se nevyrábí, když už to mám vyrobený. Hot coal, to bych potřeboval ty uhlíky. Ne, znovu zapni si to. Tak aspoň tohle to teda vyrobím lepší než nic. Pepřová bazuka a tohle. Elektrický granát, no. Dobrý, no a tím se hází blbě. Počká, si vemu pepřovou bazuku. Jím to tady opepřím trošku. Tak. Si to přepnu. Na granát. Prčic! No tak já jsem to chtěl hodit hned do ksichtu a no to nešlo. Že mám plný náboje. Tak. Je ten druhý, jak to, že se tady v tom nehrabe? Potřebuji, aby se v tom hrabal.
skočím na něj nahoru. On tam skočil asi na kočku, slyšel jsem nějaký řvaní. Ano, kočka mu skočila na hlavu. No, a nábojů nula. No, už se mi tady náboje. No, náboje nemám. Takže si musím vzít... Počkat, tohleto pepřovou bazuku ještě. No, jenže na to je málo. Málo nábojů, to neudělám ten pain na max. Budeš kašlát. A mám hodně nábojů, bude hodně kašlát, to je asi tak všechno. Tady schovám, co oni na to. Vůbec jim to nevadí. Došly náboje. No. BB. Vzduchovka. Skončil. A já tady, jak tady skončím s tím, že už nemám náboje, tak já už s tím nic neudělám. Já už tady nesezbírám nikde. Když jsem to tady všechno vyžral. Mám sice dvě pneumatiky, které bych mohl někam doskákat. Zkrátka nikde nic není. A co mi tady teďka zbyde? Nechat je tam. Sem bych mohl vyskákat. Pro balóny. No, to je všechno. Tady dolů se můžu podívat. No, tady je guma. Tohle je tady. Hezké. Zkusíme. Jo, něco mi to tady vyrobilo. No, a bazuka na sněhový koule. Vidíme. A kde pak jste? Potřebuji na vás něco vyzkoušet. Už jdeš, no jo, Harry, pojď sem. Z těho aka jsem si vyrobil. Marv. Hele, já to dám. Ta je silná, sněhová. Tak to bylo dobrý. Zmrzněte vy, zbabilci. Weapon bonus 300. O stovku víc. Zlepšu se. Baráky, ale nemám zase nic, takže musím si jdu pryč. Pepř. Předpokládám, že do toho zaplaveného baráku už nemůžu. Jsem myslím zkoušel. Já jsem to asi zkoušel do toho. To, co nebyl barák. Jo, nejde to. Tohle je modrý, ale je to zaplavený. Jo, je. Tohle taky. Diaboli mám. Čekám, že za chvíli budou krást. Tady nejsou. Takže předpokládám, že oni budou někde dole. Tak bych je potkal. No jo, jedou někam. Jedou sem, tady zahnou, že jo? No, jdou jinam. Co to má znamenat? Počkat, tak jinam. Jedou sem. Nebo zahli nahoru. Oni zahli nahoru. Ty parchanti. Sem, jo. Počkejte, já vám tam dám pasti. Do prčic jsem to nestih. Ten druhý. To jim to teda moc neubralo. Jak to, že předtím jim to bralo jako blázen? Tam jsou nějaké věcičky. Když si to sebral s dovolením. Do prčic! Nikdo mě nebude věšet. Chci zpátky. Já mám maximální náboje zase. Co mi to doplnilo. Takže když vylezu a zalezu, tak mám maximální náboje. Co je? Holdové. Jo, došel čas, aha. No a teď bych chtěl vyjet pryč.
to hodnocení furt stejný. No, to hodnocení, teda ten odjezd bude asi právě, když zachráním všechny baráky, což mi přijde úplně nereálný. No tak to by bylo všechno. Tady asi větší výkon nepodám teda, to mi přijde hrozně těžký. Jako je pěkný, že si tam můžu vyrábět ty věci a tak, ale díky tomu, kdyby to bylo aspoň, že tam seberu tu věc a rovnou jí mám, tak ještě by to bylo jako lepší, jo, protože takhle, když to musím skládat ze tří věcí, ještě s tím třikrát vystřelím a už nemám náboje, tak to je šílený. No ještě ke všemu, já když jsem v tom baráku, kde oni jsou, už s nima bojuju, potřebuji je porazit. Nemůžu je tam nechat, protože by to vykradli. Teďka mi dojdou náboje a nic tam nejde už sebrat. Tak je to prostě odsouzený k tomu, že tam s tím nic neudělám, že musím utíct. Ale teďka jsem si všiml té jedné věci, že když jsem vylez z toho baráku a zase jsem tam vlez, tak jsem měl zase plný náboje. Toho by šlo možná využít, jestli to jde takhle používat. Tak bych prostě počkal, až tam vlezou, nebo je našel. Vystřílel do ně všechno, co mám, vylez bych, přilez bych, zase bych vystřílel všechno, vylez, přilez. A to ještě zkusím, schválně, jestli by to šlo, to určitě nepůjde. Na těžší obtížnost předpokládám, že budou rychleji škrást, nebo na to budu mít méně času. Takže já něco musím nazbírat. Vlezu tady do baráku, tam to nazbírám. To mohlo být víc, než tady hledat sněhuláky. Pasti tam dávat nechci. Takže já si jdu. Tak, gumu. Blbý je, že když tu pneumatiku hodím na zem, vyskočím na ní, tak já můžu vyskočit asi jenom jednou, ona potom zmizí. A když je tam náhodou víc věcí, tak já mám smůlu. Tak se beru jenom tu jednu, musel bych tam nalézt další pneumatiku. No tak stávej ty tupče, když je tam znova už ten pavouk. Je to na čas, to je nejhorší, je něco na čas. Ta postava tam prostě leží hodinu, než se zpamatuje. Takže tady to zkusím. No jednou skočím a hotovo. No, už nemám pneumatiku, zase prostě vypaří. Ček, tamhle je kůž se šípama. Tak, teď asi něco vyrobím, nějakou zbraň. Použiju. Aha, takže mi furt ještě, co mi chybí? Chybí mi, nevím co, asi nějaký náboje, takže třeba koule sněhový potřebuji sebrat ze sněhuláka zrovna. Když skáču, tak to jde rychlejš, takže se snažím furt skákat. Se posunu rychle, kam potřebuju. Hlavně, že tady mají kamery a stejně jim to vykradou. Už někde kradou. Doufám, že ne tady, já potřebuji bezpečně odejít pryč. Ježišmarja. Jestli je to náhoda, nebo když se vždycky objeví v tom baráku, kde jsem já. To by bylo divný. Ježiš, já jsem se z toho zrovna dostal, když on jde okolo. Já bych do nich právě mohl třeba střílet jenom tou vzduchovkou a nic jiného. Až by mi došla, tak počkat, tohle mi vlastně nemusí dojít. Já to můžu zkusit s tím, já nemusím vyrábět žádnou smrtonosnou zbraň. Až bylo vidět, že jsem vystřelil skrz něj dokonce. Tak si projdi, já pak slezu. Tady pokuchám, když tomuhle bych moc jako velký kuchání neříkal. Tak mají pain za Ačkem. Já mám zase málo náboj, tak jak to. To jsem předtím měl víc, plnou teda.
nula nábojů u raidů. Ale aspoň po mně přestanou jít. Já už nemám. Tak bohužel to nejde. No, jsem to čekal. Já nevím, jestli jsem se přehlíd minule, nebo co to mělo znamenat. Další diaboli. I tou vzduchovkou jsem je umlátil na půlku. Docela jde. Ale zase tady postavil někdo sněhuláka. Dej mi další diaboli. Hele, oni mi dali další. Že bych je umlátil tady brokama. Vzduchovkou. Toho druhého jsem netrefil, sakra. Se tam vrátil. To už asi nepřežiju. Přežil jsem. Radši jdu ven. Ale. Tak jiná taktika. Dokud jsou tady diaboli ve sněhuláku. Tak je ti můžu lechtat. O prčic, jsem to nestihl. Jednu pneumatiku. Ty pargante. A teď nevím, jestli... Jo, on je dole, tenhle. Nevěděl, jestli je dole nebo ne. Tím ho taky ještě nedorazím. Tak, když jsem ještě vystřelil úplně zbytečně vedle. Ale teď musím zpátky. Rychle do sněhuláka. No a další věc, jo, když už člověk tady přijde na takovouhle věc u jednoho baráku, tak je to furt na ten čas, takže i když bych je třeba dokázal takhle ufusat, tak mi dojde čas. Stejně to nestihnu. A je to. Já jsem je ufusal. No ale tímhle způsobem bych si mohl teda nabrat hromadu nábojů. Tím, že bych les furt do baráku ven, do baráku ven, do baráku ven. A sjížděl toho jednoho sněhuláka. No a to je taktika na jeden barák. Co ostatní. Tohle, potom budou krást nevím kde, to je asi podle mě každý náhodně. Ale když se to tady objevuje znova. Sněhulák na tohleto. Lezu tam. Nemám něco. Něco potřebuju. Tohle to mám přece, ne? To si brát nebudu. Kouknu nahoru. Aha. Se dá skočit na stůl. Tady chodí ten duch. Mám pocit. Balony nechci. Jiný balónek. Chci. Jinak nic. Dobrý je, že z podlahy můžu skočit na ty schody. Nemusím tam líst úplně od spoda. Tak, tady už nic není. Teď já můžu rychle vypadnout ven. Oni mezi tím začnou někde krást. Předpokládám, nebo mohli by začít krást i tady u mě. Mohl si vzít. Ten duch ani nevylez. Je vůbec tady. To je další věc, jo. Aby to nebylo tak jednoduchý, tak ten duch a robot a všechno jde ještě po mně. No, nejsou tady, tak oni budou jinde. Ale počkat, já si zkusím něco vyrobit. Jo, už něco vyrobit jde. No, tohle je docela dobrý. Se mi dole připravilo něco dalšího, ale tohle bych si nechal. A na to bych potřeboval ten koul. To znamená to, co je tady v tom sněhulákovi. Aha, no je tam teďka něco jiného, no, tak to je problém. Tam ten sněhulák byl asi něco speciálního. Nějak dlouho nekradou, asi že se mi tak spráskal. Nikdo není.
Už jedou. Jedou sem. Možná se otočí a pojedou jinam, ale já tam... Čekat, já tam nechci. Tak si chci podívat. Sněhový koule, ty by se taky mohly hodit. Už kradou. A teďka jsem vyzbrojený. Ježišmarja, ono to má vchod na druhou stranu. Jsme se propadli i s ním. No, schytal jsem to jenom já, samozřejmě. Když to ovládání taky. Úplně. Nejlepší. Sejmu to. Pojďte. Harry, pojď taky. On klidně ohořel a šel pryč, jo. Nebo spadl do ty díry, já nemám náboje, já nemám náboje. Já nechci tady to sněhový. Já nemám koul? Nemám. Snowball, tak to chci. Ten parchant umí taky skákat. Druhá díra, jo, jsem ani nevěděl, že tady je. No, tak tohle je podvod. Tak a máte to. Prou po mně. Další díra, ježiši. Oni skočí a akorát netrefím, že jo? Přesně vím. Tak pojďte. Oni kradou a nejdou. Zvyšoval se tam ten loot. Tady nikdo není. Šli dolů. Na zloděje se nemůže člověk spolehnout. Dozad. No tam nedostřelím. Hlavně, že vyplejt vám náboje, pane bože, jako a škoda. Znova. Čekat, to je nějaká ta blbost. Ne. To je úplně něco jiného, to jsem ještě neměl. Já vůbec nedělám, co jsem chtěl dělat. Jsem chtěl vylejzat z baráku a to vlastně nefungovalo. Okamžitě se probere, ani animace toho probírání tam není. Tak, hele, ještě mám další náboje. Moc brzo. Zbytečně jsem si vyplejtoval jeden náboj. Myslím, že je dostanu tentokrát. Ještě jedna rána. A je to. Lepidlová zbraň. A to jsem tam nedal žádný pasti. A nikdo mi ještě neřekl. Vypadá to, že změnil barvu ten barák, ne? Takže teď už tam asi nepůjdou. Ne, vypadá stejně jako tenhle. Už tady zdá všechno změněný a že tady dějou věci, které se vůbec nedějou. Je tady nějaký sněhulák? Tady nikdo nestaví sněhuláky nebo co? Teda vezu dovnitř. Dobře, hážu tam pasti. Let. Zpomalení. Let. Let je lepší. O to si namelou. Tady se taky namelete. Tady ještě druhý místo není, takže to bychom měli. Když jsem to sbíral, asi jo. Ne, tak jsem to nezbíral. Ale to
úplně nezajímá, protože mě zajímá to, že vylezu a seberu si tam nahoře znova tu věc. Tam sněhulákovi. Aha, neseberu. Sakra. Moje plány ztroskotaly. Sněhuláků, kde jsi? Jsi jinej. Zkusím tohle druhýho. Možná se tam objevuje jenom, když jsou oni vevnitř. Třeba už to nemá kapacitu zachovat status sněhuláka. No, teď tady není ten sněhulák. Ale až oni tam vlezou, tak tady určitě bude. Nic mě není. Už jedou. A zahni hned sem. Tady jsem to nalíčil. Pojďte sem. Rovně. Pořád rovně. Tady dolů. Šu, to jsou paka, kam jedou? Ne, nahoru ne, tam to nemám nalíčený. Pojedou sem, zřejmě pojedou nahoru. Ani tam? Hůda, sem jdou. Oni tak rychle vylezou, že to já tam ani nestihnu. Tak jsem trošku slepil. Druhý nic. Se nenaštve, ale mohl by ho zabít ten robot. Roboté, pojď mi pomoct. Ne, ježišmarja, on tady není. Nebo tady až je robot. Tebe zmrazím nebo slepím. Tohle to bych si chtěl vzít. Prčic moc brzo, už jsem myslel, že to bude jen tak tak. Robot nikde. No vlastně, já ho tady chráním a robot mě sejme. To mě zabije ještě on. Co dělá? Nečup na mě. Mě čapne. Já jsem tam mrtvý, mě čapne. To. Tak. Jaj. Ten blbou mě přelez. O tom nevěděl. On plný náboje. Ale ten pain je furt málo. Roboté, pojď si ma praštit vozem. Nebo radši ne, nechoď. Zase by to dopadlo blbě se mnou. Jaj. Tak, hezky ho sejmu. Tak se mi to líbí. Ježíc, co se netrefil do prčic. Takových nábojů vystřelených zbytečně. Tak. Dobrý. Došly náboje. Bohužel. Musím vyrobit hel. Goal launcher, ale to je něco novýho. To střílí ještě blběji než... No, možná ten granát je horší, elektrický. Dobře. Teď už bych je mohl spejnovat, ono to hodně žere nábojů. Ale ne, tak... Nedodá mi to náhodou náboje, když oni mě chytějí. Já furt mám vždycky skoro nula nábojů a pak mě chytějí a najednou zase nějaký mám. To jsem dá větší pozor. Ale jsou tuhý. Jak to, že jsem ještě nevyhrál? Jsem se tomu vyhnul nějakým zázrakem. Ty tady nebudeš krást. Tak a máš to. Tak. Zbraňový bonus. Jistě, co to je? Taková unikátní zbraň, kterou jsem nikdy ještě neměl. Mám tady teďka jako zavolat poldy, nebo když oni se tady projíždějí veselé a... Já vím, že jsou to oni. No, tak já zkusím vlítnout sem.
nedal jsem tam ty pasti, nedal. Taky sem dám. Pak si tam vejdu sám. Že není čas? Všechno tam nahážu. Počkejte, to zpomalování. No, dobře. Colonial House. Teď se beru, já jsem to sebral oboje. Dokonce jsem neskočil ani na autíčka. A tady už jsem byl. No a teďka už je tady ten duch. Takže tady to mám. Aspoň myslím, že jsem tady byl. Už se mi pletou ty hry, co jsem hrál předtím a teď. Kde jsem byl a kde jsem nebyl. Takže tohle mám vyžraný a podminovaný. Si myslím. I když mě se zdálo, že jsem podminoval ten westernovej, takový ten děravej. No já nevím už. Každopádně tohle jsem podminoval. Čekáme, že měli tudy přijet, ne? No jo, už jsou tady, tak už jedu sledovat. Přejíždíte malý dítě na sáňkách? Tohle. Se nahoru, že jo? Ne! Já jsem vlastně chtěl, aby šli sem dolů, no a oni jdou úplně jinám. Jsem... Jo, možná tam jdou. Sněhulák asi ještě vemu. Zase jdou nahoru. Tak doprava. Doprava. Tak. No, vy tupci nevíte, že jsem to na vás nastražil. Můžu to ještě někam hodit? Nemůžu. Už tam budou, že jo? A teprve přijdou. Já nemám náboje. A teď mě pověsí. A náboje nemám furt dál. Skvělý. Určitě ubíhá časy, co si tady vybírám. Puste mě. On se tam do toho hrabe a on to nevyhrabe. Jak je to možný? Když to je zase tato kejchárna. Nechci úplně. To v životě nezabije. Co když vylezu a něco tady seberu? Sněhuláka. No, tohle je dobrý. Pepřová nechci. Tohle chci, ale chci, aby tam dali ty náboje, ten koul, co jsem sebral. Tak musím znova vyrobit celou zbraň, abych tam měl náboje, jo. Nějaký divný. Super Bowl. Launcher. No nevím, jestli tohle nějak bolí. Jo, netrefím, že jo, protože on přiletí hned jako blázen. Jo, jsem trefil. No ale tohle je úplně podvod, že to vystřelím, ale... To proletí skrz něj. Počkám, až se zpamatuje, tak. No teďka to vykradli přímo mě před očima. Už mi došly náboje. Co bych tady ještě měl, asi nic. Jenom duchovku. Nějaký launcher, já nevím, Super Bowl, že by to samý jsem vyrobil. Se radši podívám. Ne, Snowball, dobrý. Proč po mně? Půjde. Měl jsem jít za Marvem. Ty jsi něco říkal? Ježíši Maria, to střílí jako blbě. Ty obloukové zbraně jsou hrozný. Když jsem skákal. Marve, kde seš? To nejde přeskočit. A to ještě zničím. Sám na sobě. Je tady vůbec. Najdu ho. Až tady. Ne. Se unáhlil. S tím duchem trošku. Prčic. Jak to, že ho nezabil ten duch? V pasti. Ještě, že zmizel. Mám tady na kraji.
Tak. Ještě dvě rány a bude po nich. To už bych mohl dát. No, už jenom dvě minuty? Já to zvládnu a zachráním všechny baráky. No, a došly mi náboje, ale stačí jedna rána, takže bude stačit jim střelit tady pepř. A já střelím radši tady duchovkou. Střílí rovně a daleko. Tak pojďte. A je to! Zachránil jsem všechny baráky, ne? Jestli si dobře pamatuju, jejich pět. Jestli jich je pět. Takže minutu 45 už se tady můžu jenom sáňkovat. A bude pohodička. Tady bude zase ten koul. Nebude. Tak nevím, co se teďka stane. Já bych se mohl naštelovat na tu výjezdovou cestu, jestli mi to řekne, jo, zachránil si všechny, tak odjeď. Nemůžu, protože není zavolaná policie. Dobře, ještě minutu, to klidně oni můžou někde krást, doufám. Vůbec nikdo nestaví sněhuláky. Určitě už jedou. 55 sekund. Třeba turbo, já už nemůžu jezdit skoro. No jo, už jedou. A radši budu sledovat, kdyby náhodou to bylo nutné. Takže teďka jsem toho moc nesezbíral. Kdyby šli sem dolů, tam je to podminovaný. Jedu stejně rychle. Aha. Jako auto. Dojde čas. Mu to ožehlo hlavu. Moje past. Pryč. Tady potřeba jinou zbraň. 10 sekund. Pepř. Mortar. Takže to je obloukovej pepř. Chytej, chytej. 5 sekund. 3, 2. A je to. Čaplie. Sousedský bonus 10 000. Odvedou. Čapnou. Zabásnou. Dobrá práce. Ale to bylo jednoduchý. Více výzvy a zbraní čeká v expert modu. No jste se zbláznili, ne? Tak já jsem myslel, že se někam dostanu, že se něco stane, odjedu tou cestou pryč. A oni mi řeknou, hraj si na experta, jestli chceš něco dál. Dobrý, no. No tak, myslel jsem si ještě před chvílí, že je to nemožný ochránit všechny baráky. Ale já jsem to udělal asi jenom díky tomu, že jsem vždycky vylez ven právě. Já, i když tam byly ty náboje do té vzduchovky. Tak ale pořád jsem si je dobíjel. Kdyby tohle nešlo, tak jsem to v životě neudělal. Takže jenom díky tomuhle a nějaký náhodě asi. No hrá to na experta, no jsem blázen. Asi tam budou teda ty jiný zbraně. Nevím teda jaký. Ale můžeme se podívat, jestli tam je stejný čas třeba. Už to asi nepůjde spustit. Už se asi nepodíváme. To jako, že jsem to dohrál. Tak jedou titulky a nemůžu to odstartovat, to musím čekat. A nebo se mi odpojil ovladač. Uvidíme. Uvidíme teď. Asi se mi ne, neodpojil, no opravdu se musí čekat. No tak nevím, jestli tohle říkat, že jsem to dohrál. Jako dohrál jsem to, no ale já bych to netvrdil. 39. Čas. Teď nevím, kolik byl tamten. Snad ne tolik, jak dlouho to hraju. Hodinu 30.
Menší čas určitě není. Bych chtěl vidět nějakou tu speciální zbraň. Nějakou, kterou, jestli to nekecalo náhodou. Zatím tady vidím všechno to samý. Podívám se do baráku. To jsou, jo, to nejsou autíčka. Nebo jsou. Já myslím, že jsou to autíčka, ale spíš to vypadá jako nějaký napínáčky. A nebo to je něco novýho. Protože tohle to jsem tam neviděl, co to je. To je lepidlo asi nějaký. Dáme to hned na začátek, nedáme. Sem, abych to viděl. Tohle jsou autíčka, hračky. Tohle jsou kuličky. No tak opravdu to je něco asi novýho, tohleto. Napínáčky. Aha, no tak už vidíme nový věci. Já jsem chtěl spíš ty zbraně, ty mě zajímají nejvíc. Jo, takže tady mi sebrali nahoře tu věc, která tam vždycky byla. Teď tam není. Ježišmarja, jsem se natáhl svojí tu. Počkat. Já jsem myslel, že to bude lepidlo. No tak už jsem to vyzkoušel sám na sobě. Tady nějaký CD přehrávač. Tamhle D? No jo, opravdu jsou tady nové věci, oni nekecali. Tak se ještě podívám nahoru a zkusím z toho něco vyrobit. Jde. Napínáčky. Tohle magnet. Kašlu. Tady je fén. Tady je nějaký foťák s bleskem. Foťák bez blesku. Guma, balóny. Fén. Abych mohl sebrat. Balonek, pixla, no a něco snad vyrobím, asi ne. Doufám, že na hard to nemusím skládat ručně. Kdybych dal třeba baterku, gumu a tohle. CD player, co to může být za zbraň? Složená z přehrávače CDček. To chci. To bych musel jít do dalšího baráku. Co tyhle balóny? To už sebral jsem jedny balóny. Třeba každou součástku. Žádný balónky nevidím. Teda. No to asi nemám, tak si to musím vzít. Ne, já nemám pneumatiku. Tak to ještě, oni si někde kradou, ale to mě nezajímá, já chci složit něco z CD přehrávače. Se mi asi nepodaří, abych musel mít všechny ty... Jau. Ale směju se, když chodím po těch napínáčkách. Musel mít všechny správný ty součástky a já si vyplývám nějakou jinou zbraň určitě. Nic. Sněhulákovi nic. Sem. Doufám, že tady nebudou. Tohle už mám. Pepř se hodí. Je znova nějaká baterie nebo co? Country house. Já to... Co je? Konečně. Tady většinou bývají dvě věci. Dobře. Dá nabrat dost. Tohle určitě potřebuju. Balóny. Diaboly. Je guma. Ou. No, podíváme se, jestli nemůžu... Furt nic, jo. Já si myslím, že teďka mi to asi nebude už radit. Já jsem nedával pozor. Jsem si nechal vždycky poradit sestavit ten návod. Tam bylo určitě tohle. Potom tam byla možná guma. Potom tam bylo magnet. To je divný, že by ještě nic nešlo z toho postavit. Se mi nějak nezdá. No stávej, já nevím, jestli mám mačkat nebo něco, nebo čekat. Asi mám mačkat. Tam byla kůše.
vagóny. Tím jsme skončili. Tak ještě vlezu do jednoho baráku. Tam to vyberu a jestli nic nebude vyrobit, tak je to jasný. Doufám, že ten robot tady nebude ještě druhý nějaký. Bude. Samozřejmě. Tak vstávej, sakra. Půjdeme na druhou stranu. Okay, mám turbo, když nepotřebuju zrovna. Tohle je zaplavený, ale tam už nepustí. Nemůžu tady nic dělat, dokud nezmizejí ty písmena. Pixla. Teďka něco. Určitě to musím skládat ručně, no tak to jsem háji. Jsem se spolehl na to, že mi to vždycky nabídne. Takže jsem to vůbec neřešil, co se tam dávalo dohromady. Ale jako je fakt, že třeba ten CD přehrávač bych mohl dát dohromady já, že jo? Když to tam ani nebyl předtím. Mohu dát ručně nějak. Ještě zkusím. Tam byly diaboly. Balóny. Diabolky nepotřebuju. No a ani se k ním nedostanu, musel bych přes pneumatiku, tak ji použiju. Byl natopení. No. No, takže jo, takže předpokládám, že tohle nejde. Musím to tam dát ručně, takže baterie. Nebo počkat, blesk, nebo baterie, to je jedno. Operátor. Operátor. Já mám jenom dva operátory. Balóny. A guma. A platforma. CD player. Já chci... Počkat, tak gumou k CD playeru... Přidělám, co bych tam mohl přidělat, tady ten blesk, tak k tomu přidělám míč, to je blbost, tak k tomu přidělám pepř, to by šlo, tak ještě naposled k tomu přidělám magnet. Ne, to je taková náhoda, že opravdu nic z toho nejde dát dohromady, to je divný, tomu nevěřím. Tak ještě jeden barák prozkoumám, dobře. No, tady to nikam nevede, jestli tady vůbec nějaký ještě barák bude, živej. Jsou tady jenom tři. Já už nevím, v kterým jsem byl a v kterým ne. Myslím, že ve všech. Určitě. No, tak to asi už neprozkoumám nic, jo. Tady kradou. No, tak já si zajdu sem ještě jen tak pro srandu králíkům. No, já nevyrobím ani jednu zbraň, to snad není pravda. Vím, že když jsem dělal tohle, tak jsem potřeboval, myslím, že kůž. A něčím jsem to dal dohromady. Nebo to bylo tohle asi. A tohle. Na to nepřijdu.
A nebo bych mohl ještě běhat venku a tam sebrat třeba sněhový koule nebo něco. Ze sněhuláka. Nějakou součástku. Ještě ve sněhulákovi bych mohl najít, no. Něco, co by bylo potřeba k sestrojení nějaký ultimátní zbraně. No, tak asi ne, no. Možná nějaký ty věci tady už ani nejsou. Že by tady nebyly sněhový koule, to je divný. Tiši, jsou to zase mezi... Dva keře. No tak já jsem chtěl aspoň CD přehrávačem je mlátit po hlavě, ani to mi nedopřejou. Hele, sněhový koule. Můžu něco vyrobit? To snad není pravda. Ale já mám hodně modrých věcí. To znamená náboje. Hodně červených, ale hrozně málo mám těch žlutých, no. Nevím, kolik jsem měl dřív. No, to je takhle přesně to vypadá. Když se člověk nemusí o něco starat, tak na to nedává pozor a pak neví nic, no. Sněhový koule. Třebuji žlutý věci a ty žlutý věci budou asi vevnitř, no. Jasně nenajdu ve sněhulákovi. Zkusím vlíct tady do toho baráku. Třeba se tam něco objevilo. Ledna se beru. Skočím dolů. Mě to není při sobě. Tady je pepř. Silný pepřáka a magnet. Jiné věci už nejsou. Jestli to někde bylo, tak to bylo v těch zatopených barácích, kde už nemám šanci to získat. To je ještě horší. Proč je tady ta díra nad tom? No, to je zrcadlo. Nad tou postelí, na stropě. To nevypadá jako zrcadlo. No, takže nová zbraň nebude, no. CD přehrávač se mi hodil. Líbil. Počkat, abych mohl ještě přejet tady ten, a teď k ničemu. Ten hydrant. 50 bodů jsem za to dostal. No, už mi došlo turbo, takže už ani hydrant nepřejedu. Sněhuláka ještě mám šanci přejet. Lepidlo. To je taky modrý, že jo? To je taky náboj. Vlastně. Mě opravdu zajímalo, jestli tam nemám žádný ten recept, nebo jestli to tam mám naťukat ručně. To samý otázky mi tahle hra dává. A teďka už se tady můžu jenom plazit. Zbývá poslední barák. Ale turbo. A poslední barák je tohle. Takže já ho tady podminuju všim, co mám. Torč. Tak opálíme hlavinku dvakrát. Škoda, že nemůžu třikrát. Ještě to zkusím někam. To jinam nepůjde. Takže napínáčky. Já jsem zase vypnul. Takhle. Co je tady nejvíc zabijáckýho? Asi skoro všechno. No počkat, ale tady jsem nebyl, ne? I tam je ta půda. Starý dům. A na půdě jsem nebyl, tam jak je ta skříň na konci. Takže na půdu nemůžu dát žádnou pást. No a teďka tady budu blbnout dole. Na všechno si šlápnu sám, takže jim to usnadním. O, jsi tam trefil. No to není, nebo je to ono? Oni mi tady sebrali půdu, tak měl být schody nahoru, ne? Nebo co? Ale už jim se zvyšuje pain, už jsou tady.
Cože? Uděláš tady tak brzo? Tak blízko? No, já mám flusátko, já mám plný inventář z hromady věcí, toho mám víc než ty banditi, co tam nakradli. A je mi to na nic. No, 3 baterky, 2 blesky, 4 sněhový koule, 5 balónů, 2 gumy, 2 fény, CD přehrávač. Já jsem mokrý bandita, teďka jsme si otočili role. Krás duchovku. No pojď. Seš ale tupej. Pojď na druhou stranu. Tady jsem. A ještě spadnul dolů, to je blbec. Hele, mokrý bandita. Pustím koutky za ně. Já jim pomůžu. Vyšel za ním. Aha, jsou nahoře. Tady jsem v bezpečí. Tady jsem, tupče, pojď si za mnou, pojď si za mnou. Mě, ježiš můj, oni jdou furt. To mě zastavilo, aaa. Náboje mi nedojdou, tohle poslední barák. Ježiš, mám radši spát dolů, než aby se mnou utkalo. Půjdu, ale jinudy. Tak, to jsem nečekal, že ti vpadnu dozad. Když jsem se lek toho křesla. No, tady si nic nevymyslím. Nevím, kolik mám těch diabol. Už mám zase nový nabitý. Možná by to i stačilo na to je tady umlátit. To je jediná moje zbraň? Jestli mi to takhle náhodou vyšlo, to se mi nezdá. Já si myslím, že ty návody... Ale to by aspoň mělo napsat, že jo? Když na to kliknu. By to mělo napsat, v expert modu nejde. Musíš ty součástky tam dát sám. No, to nic nenapíše, tak člověk pak neví. No, už mi došly diaboli. Budu dělat. Nemám náboje, nemám nic. Přijem tady mám všechno. Koukumu a k tomu přidělám. Ne, ještě nic nevyrobím. Jediný, co bych mohl jít nahoru, teda ven. Tady si vzít diaboly, které tady nejsou, pak jít zpátky a sejmout je. Tady můžu maximálně tak čekat, až to tady dokradou, no. Nemůžu nic vůbec. Tam hrabe, tak mě čapne taky, když jdu okolo. Tak já ani přes něj už nemůžu přejít, jo. Už nemůžu dělat vůbec nic. A poslední věc, co můžu dělat, když náhodou mě pustí ven, tak tam projíždět sněhuláky, jo. Už jiný barák tady není. Oni jsou skoro na pokraji smrti, stačilo by pár diabolek. No, možná by ani ta jedna sada diabol nestačila, no. Mě tlačej dolů. Tak už to, no už to vykradli. Ještě mě pověsí na zeď. A je to, pustili vodu a je to dokonáno. No, bonus 0. Ale udělal jsem jim pain. No, zbraně 100. No. Pasti 1300. Nedokázal si zastavit mokrý bandity, aby vykradli sousedy. Hodnocení Wimp. Nemohl jsem nic dát dohromady, no. No, tak to bylo všechno. Těšil jsem se na nový zbraně, ale prostě nebylo mi nic dopřáno. Takže nevím.
Přijde mi to hrozně taková hra, jako že si člověk jednou zahraje a vlastně už vidí všechno, co tam je. A když se pak snaží a snaží, tak vlastně nevidí nic nového a jenom to dohrál. Když si to dá na experta, nebo dohrál, nevím, furt je tam nějaká ta cesta ven, že mám zavolat Poldiovu a odjet, anebo je to tam jenom tak, aby jako nějak odůvodnili, že nemůžu tou cestou odjet a prostě nijak s tou hrou to nesouvisí. A i když to dohraju na experta, tak třeba vůbec tou cestou se odjet nedá, to je taky možný. A teď tomu začínám víc věřit. No tak takhle, kdybych jezdil, za chvíli nemám turbo. Takový chaotický let's play tohleto. Ukáže nám, jak se to má hrát. Jo. Dal tam je jeden let, aby na něj hned stoupnul. Ale jo, aspoň to něco ukazuje, jak se to má hrát. Trošku. Ukáže to i tu výrobu. Ale jestli ta výroba má opravdu fungovat, takže jako náhodně to mám nějak dát dohromady. Už to vůbec nedává smysl ty součástky. Ale mohlo by to být taky napsané třeba na manuálu, že jo, té hry. Všechny ty recepty. Tak pak by to už smysl dávalo. Ale stejně jak říkám. Jak oni tam zatopí ty baráky, tak potom už se k těm surovinám nedostanou. Tak jestli nic novýho se už nedozvíme, no. Co se týká hratelnosti, tak je to docela dobře ovladatelný až na to skákání, to je takový divný. Kdyby to bylo jako plošinka jenom do stran skákat, tak v pohodě, to je úplně normální. Akorát je trošku divný, že když skočím, tak se pohybuju rychlejš, takže pak nemá smysl chodit, ale pořád jenom skákat. Ale když si chci skočit na něco, co je jako v pozadí a na to si stoupnout, tak za prvý nejde poznat, na co se dá skočit a na co ne. Za druhý musím držet dopředu a on teda tam jako skočí. A když se rozskákávám na nějakým křesle nebo něco, tak to strašně malinko jde do strany. No. Úplně hrozně málo. Takže úplný opak toho, když se skáče normálně. Takže tím se hrozně blbě míří. Ale jinak se to ovládá v pohodě. A líbí se mi, že na ty schody můžu naskočit i ze strany. Že nemusím jak tupec jít úplně dolů pod ně a pak teprve líst nahoru. A i když je tam třeba mokrý bandita, tak já to můžu šikmo přeskočit a rovnou se napojím na ty schody nahoře. A když oni mě čapnou na těch schodech, tak mě nečapnou, ale odstrkají mě až dolů. Možná nebo až nahoru podle toho, z jaký strany jdou. To nevím. To bylo zajímavé, když přijdou ze zhora a ze zdola. To je asi ošetřený, že to nemůže se stát, že by mě tam cvakli v prostředku. A pak teprve mě začnou chytat. No škoda, no, že jsem nezjistil, jak dát dohromady CD přehrávač a udělat z toho nějakou zbraň. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Tady si to zapnu. Máme tady platformy, nejdřív tady vyřeším. Vyřiď a tady podpořil. Takže přičtu dalších 30. Ale nenapsal, co chce za hru. Si objednal hru na přání, takže to ještě čekám, že dodá. A mám platformy. Vylosuju, z čeho budu hrát příště. Na příště to bude. Zase Mega Drive. Dvakrát za sebou najednou, se to nějak rozjelo. Tak to jo. Jo, počkej, já bych tam měl z toho Mega Drive nejdřív odstranit. O Home Alone. Tady. Tak potom vemu všechny hry. A z nich. Ježíš, potvrzení všeho. Z nich vylosuju jednu. No. A co pak to bude? Swords of Sodan. To mi něco říká.
Ale určitě ne na Mega Driveu, možná na hracích automatech. A zdá se mi to jako nějaká bojovka. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude zase Mega Drive, Swords of Sodan. No, jestli to bude bojovka, to teda nevím. No, já si myslím, že to je bojovka, ale na ten Mega Drive mi to nějak nesedí, no, tak se uvidí. No. Ale možná to nebude bojovka. No, mi to tak jako něco připomíná, jako kdybych si měl představit, nebo vzpomenout si, co to je. Tak nevím. Takže uvidím, no, jestli moje tušení je správný, ale skoro sám sobě nevěřím, takže asi to bude něco jiného.